vítám vás od tady toho videa. Dneska to bude video maska z mouky. Mám tu polohrubou mouku od firmy Correct. Pšeničná. A maska z mouky si dělá tak, že si namočíte obličej a přitisknete si tu mouku. Je to spíš taková challenge. Já se toho bojím, já už jsem to jednou natáčela, ale bylo špatný rozlišení, teďko natáčím na tablet a doufám, že už to půjde. Natáčím v koupelně. Tak jo. Tak dáme se do toho, tak já se jdu namočit obličej. Jo. Já se ho namočím. Už ho mám namočený a jdeme na to. Je to fakt mouka. Fuj, to je nechutný. Korník šop. Tak jo, já vypadám jak zombie. Jak kurňa. Je to spadlo za tričko. Já vypadám jak nějaký staroušek. Fuj, já to mám dost. No tak jo, já se s váma loučím a ahoj. Papa.